Lidi, vítám vás u hry Úplněk, třetí část, ne, čtvrtá část. A v tomhle díle to už dokončíme. A je tu se mnou zase Pavel. Čus! Dneska je konec. No, konec hledaček. Tak dáme hrát. Bude v tomhle díle nějaká hledačka? Jasně, že bude. Hodně. Hlavně hledačka. Shit. Víš, hned tady. Ty ani nehledáš. Hledám. Neoznamuješ mi to. Hledám Bčko. Písmeno B. To se nahledáš. Tady je Bčko. Vidíš to. Říkala jsi něco? Jo, Bčáku. Já nejsem počo. Jo, seš, protože jsi hledal Bčko. Víš proč? Proč? Až ho najdu, tak ho zničím. Hledám pohár. A co když ho najdu první? Tak tě zabiju. Fakt? Tak hledám listy, no. A co když já najdu listy? Listy tady jsou. Našel jsem je dřív. Ne. Čemu budeš mít rukavice? Ale neboj. Co jdeš dělat tady? To je minulý kód z toho. Ty si to pamatuješ. Chápu. Já chápu. Co děláš? Co se musel narovnat, ne? Nechápu tě. A taky sebe, ne? Tak. Rozjeď se. Vezmeme knihu. Zatočíme. A Jasně zatáčíme, spíš dotáhneme, ne? jdeme tam. Já nechci sem. Nechci tam. A vezmeme kolo. Takový sklepení, ne jenom kolo. Tak, a teď na nás bude čekat Gerard. Bude mít zase hrozný hlas. Hustý. Vidíš? Jo. Ne, já chci na to. Ne, já nechci to. Co? Já tam nepůjdu. Ti jednou vrazem. Rukavicí. Detektive, když jsem vám dával povolení k použití naší laboratoře, nepovolil jsem vám toulat se po celé prefektuře, jak se vám zlíbí. Jo, jasně. Vstupem do mé kanceláře jste překročil určité meze a to se mi opravdu, ale opravdu nelíbí. Proto vám nemohu více věřit. Vaše vyšetřování zde tímto končí. Nyní vás odvezeme do hotelu, kde si vyzvednete své věci. Poté vás můj kočí odveze zpět do města. Zkusme to po dobrém, jinak vás zatknu a věřte, že pobyt v našich celách není zrovna pohodlný. Hustý. Končíme. Nekončíme. Škoda. Hledačka. Harmonika. Hledám harmoniku. Víš vůbec, co to je? Co? To jsi šikovný. Hledám pistoli, to je lepší. Ona mi vzala pistoli. Čorka. Bobík je čerka. Nic jste neslyšeli. A pokud Ne. Ano, to spadlo. ty seš blbej, počkejte s tom. A jsme tu zase. Jo. Nebyl Pavel, zase něco posral. Jo. Hledej zvonečky. Zvonečky, to zní dvojmyslně. Kytky. Aha, já myslím, že normální zvonky. Já taky. Houbu, k čemu houbu? Žebřík. Tak tady Uvidíš. jsme mohli čoknout žebřík. Zprávy se zde šíří opravdu rychle, detektive. Slyšela jsem, že vás Gerard vyhodil z města. Nevím, co jste udělal, ale očividně jste ve vašem vyšetřování narazil na něco, co si zasloužilo tuto reakci. Chci vám pomoci chytit vraha, detektive. Mám nápad. Nastoupím místo vás do kočáru, který vás má odvést zpátky do hlavního města. Budu ale potřebovat nějaké vaše oblečení.
Tím je trochu zdržím. A vy budete mít čas na to, abyste jim mohl nepozorovaně utéct. Díky. Šet. Ale Ty vážně dáš oblečení? jasně. Jasně. Já si už to číslo ani nepamatuju. 2, 4, 4, 8, 2, 4, 4, 8, 2, 4, 4, 8, 2. Co? 24, 40 to stalo. Říkám. A já si to říkám. 2, 4. 30. 24, 24. 24. Takhle. Oblečení. Hledačka. Vidím opasek. Kukíku. Hele, kukačka. Aha, jo, tam má kukačka. Ona mi vzala kolíček. Hledej nůžky. Hledám housle. Ty jsou větší. Nůžky. Já mám housle. Čárka. A tady jsou nůžky. Čárka, výžírka. To je výžírka. Jo, jasně. Pilník. Aby se mohla utíct, ne? Dá se to nějak přeskočit? To je opravdu skvělé. Vaše oblečení dovolují si nad mnou obelstít úřady. Tady. Vezměte si tahle prostěradla. Jsou nezbytná k tomu, abyste mohl utéct tímto oknem. Po nich se šplháte. Nemůžu v tomhle podvodu setrvat příliš dlouho. Musíte proto spěchat. Běžte zpátky k přístavu za městem a použijte přívoz k přeplavání řeky. To by vám mělo zajistit určitý náskok před Gerardem. Pustý. Neříkej to furt. Tak jo. A jde mi dolů. A rychle. Musíme rychle? Jo. Vážně rychle? Nebo nás doženou. Může se to stát? Ne. Dobrý. Je to asi 10 milionů ku jedný. Takže ne. Takže... Ne, miliarda ku jedný. Ale konečně jsme udělali něco tady. Hledačka. Vidím ponožky. Já nevím, to tam. Že kůká něco našel. Konečně. Ne, a to teď dělám. Kde? Vždycky. Tyjo, to si dala. Hledám korálky. Nevidím korálky. Nejsou korálky. Jo, jsou to korálky. Humr. Hledám humra. Já. Našla humra. Hledám kámen. No, kamenu tady vidím hodně. Tady ten. Hledám hůl. Jo, Jo, dobrý. dohromady tady našel asi jenom 30 věcí a z těch 3, 6, 9, 12. Jsem už našel přes 200. Hůl! Ne, tak teď už 31. Já teď ještě nemůžu. Kam jdeme? No, Co s bránou? dej mi to. Hodí paní kámen. Jasně. Kopřivy? Bodláky. To bys mohla vzít, abych to vzal. Před bodláky. Nebo já nevím, co to bylo. Kopřivý. Jo, bylo tohle. Ach, Jo, tam jsem to viděl. V té hledačce minulý. Co? V té minulý hledačce jsem to tam viděl.
Takový skládačky. Co s nima mám dělat? Líkat se. No. Jo, jasně. Chápu. Jdeme hledat. Já nebudu řád, nebudu. A bude ještě asi jedna nakonec. Docela. Jo, dobře. Hledám dělo. Dělo. Jo, to se sem nevejde. Ono to je jenom malý dělo. Oho. To dej brouka. Tak jo, broučku. Ty oči tam. To je takový malinký brouk někde, ale dělo. Hele, dělo, to je moje. To je moje. Už vidím brouka. Kde? Tady. Oj, já myslím, že to je hlava žirafy. Jo, jasně. Ach jo. Nechci dolů. Ne, já nechci, nedáš. Chápeš to, já to nechápu. A nechápu tebe. Proč? Proč mě nechápeš? Ne. Jsi říkal, že mě chápeš. Detektive, potřebuji pomoc. Les se pomalu potápí. Jestli se odsud nedostanu, utopím se. To je ta matka. Hustý. Tý holčičky. Hustý. Tady to mi začíná bavit. Šipku. Čemu? Tomu. Děkuji, detektive. Kdyby nebylo vás, tak se odsud nikdy nedostanu. Zavřel mě sem Gerard a jeho bratr Michael. Ano, slyšel jste velmi dobře. Gerard je organizátor celé této věci. Používá svého bratra jako pěšáka, který uskutečňuje vraždy. Vlkodlak byl jen finta, aby si mohl napakovat kapsy majetkem mrtvých. Teď mě prosím omluvte, detektive. Musím se dostat zpátky k mé dceři. Zajděte do stání. Michal by tam měl pořád být. Ano, určitě tam bude. Díky za magnet. Čemu tam měla magnet? Aby se to mohlo potápět pořád. Dolu. Hledečka. Tohle je poslední. Úplně poslední ze všem. Budeme zlý. Čemu? Až uděláme tu hledáčku, tak to ukončíme. Ne, doděláme to. Hledám. Šálek. Kde jsi našla minulý šálek? Tam. No. Hledám sošku. Tak hledejš sošku. Já už jsem ji našla. Já tu jsem to chtěl říct. Výhírka. Hledám kabelku. Na co kabelku? Máme to napsaný kabelka. Nevymlouvej se. Ne, a co je tady napsaný? Tady je kabelka. A vidíš, koulou lžicí. Kovová lžice. Shit. Je ta lžice. Já ji vidím. Tady. No. Bylo Vidíš. to ona? Jsem myslel ještě tu měděnou vedle ní. Hledečka. To je už úplně poslední. To už vím. No to jí to. Viděla jsi tu skládačku, jak byla tady? Jo. No, tak to vypadá úplně stejně jako tam toho. Dík jo. To je k tomu skládačka. Hustý, tak. Nejčastěji tady máme papriku, kterou já vidím. Paprička. Čili paprička. Hledám pačkodu, hnátu. Koho?
Bačkoru. Bačkora. vidím. Vidíš to. Shit. Shit. Hledám nůž. Tak jo, nekopej do té zdi. Ne, tak hledám brusle, mám je. V té posedíky to nějak dá, ne? Hledám kufřík. Kufřík. Tady je. Hrozný. Budu myslím. Jak malý, to vypadá jak jahoda. Jahoda? To vypadá. Máme palici, kterou zabijeme Gerarda. Co kecáš? Škoda. My ho zatkneme Ne, počkej. Michal je tam. ve stájích. Ne, Michal je ten takzvaný ten vlkodla. Jo, a Gerard v tom nic nemá? No to je jeho bratr. Jo, ale oni tam taky zavřou s Michálem. To. Pane bože. Nech to být. Gerard nic neudělal? Gerard. Vidíš, oni jsou bratři, chápeš? Fuj, to jsou hnusný ksichty. Tady jsou, kde jsou ty stáje? Jo, ty budou Tohle. tady. A takhle. A teď mi napovídej, tohle je ta hádanka taková. Můžu to udělat sám. No, Prostě to je lehký. jo, jasně. Že? Můžu, prosím. Ne. Je to lehký. Jediná lehká věc. Jedna lehká věc, co chápu. Ty něco chápeš, já jsem myslela, že nic nechápeš. Bič, malý bastarde. Že? Nic. Co je? No nic. Ne. Tak mi napovídej, ne? Jak když tady mydláš se sebou a... Tak mi napovídej, co je špatně a co je dobře, ne? Máš to zatím dobře. Jo, máš to dobře. A poslední okamžik. Teď. A teď se koukejte, scénka. Koukej, to je ten... Po zjištění, že Gerald byl mozkem celé Tohle je operace Mike, kvůli Michal, získání bohatství a je města mrtvej. a toho, že využil svého bratra Michaela k spáchání vražd pod pláštěm historek o vlkodlacích, jsem navštívil stáj, ve které Michal pracoval. Ale na konfrontaci a vykonání spravedlnosti už bylo pozdě. Zdá se, že mě někdo předběhl. Možná je na tomhle vlkodlačím případu víc, než jen chamtivost jednoho muže. Ano. Takže lidi, je to tu. Konečně žádná hledačka, že jo? Jasně. Takže končí tahle hra. Úplněk. A loučí se s vámi kdo? Verča! A Pavel. Jo. Čau. Čau. A nakonec nebyl ten Michal vlkodák, ale byl někdo úplně fakt nefalšovaný vlkodák. Mohli bychom se zeptat. Všichni i určitě diváci se ptají, co bude za další let's play. To ještě uvidíme, to je překvapení. Čau. Čau! Čus!